Pepiť ho. To byl asi kujka, protože nějaký barevnej. Máš tam Energizer. Mám tady. A nějak ti zahýbám. Dáš si. Jen si trošku rypáčkem. No hej, ukáž. No jo, pochopr, viděl jsem. Já mám si cuc. Tam dal Duracell, ne, papě? No, to je blbá. Vyzačím mistrovství právě a budu učinit.